Máme to požehnání, že Hospodin dává do našeho sboru nové a nové děti. To požehnání, radost a zároveň závazek, to Hospodin nás volá k tomu, abychom děti vychovávali v Boží bázni. Abychom jim ukazovali na Hospodina. To je v konečném důsledku, děti nepatří jenom nám, ale v konečném důsledku patří Hospodinu. Tak mám velikou radost, že jsou tady rodiny, co chtějí takto své děti předložit před Hospodina, vyprošovat pro ně požehnání, aby Hospodin s nimi byl od počátku jejich života. A tak jako izraelští rodiče přinášeli své děti do chrámu, aby s ním předstoupili před Hospodina, tak podobně i vy, drazí rodičové, přinesli jste dnes do našeho shromáždění své děti. Abyste je představili nám, abyste je předložili před něj a abychom za ně společně našemu Bohu děkovali. A jako kdysi lidé prosili Pána Ježíše, aby se za jejich děti modlil, a jako Pán Ježíš bral děti do náručí a žehnal jim, tak podobně i my dnes chceme prosit za vaše syny, za vaše dcery. Součástí požehnání dětí je i slib a závazek, který bych chtěl nyní přečíst. Tak, milí rodičové, přinesli jste své děti do shromáždění, abychom spolu s vámi za ně děkovali a vyprošovali pro ně Boží požehnání. Věříte tedy, že děti jsou darem od Hospodina? Slibujete, že budete své děti vychovávat v Boží básni a lásce. Budete se za ně modlit, svým životem mu budete příkladem a povedete ho tak, aby vyrůstalo uprostřed společenství Božího lidu. Zároveň pokud někdo z vás nevyznává Pána Ježíše, tak slibujete, že nebudete bránit této křesťanské výchově a budete se na ní podílet, nakolik vám vaše svědomí dovolí. Je-li tomu tak, odpovězte slovy. S důvěrou v Boží pomoc slibujeme. Odpovězte prosím každý za sebe. S důvěrou v Boží pomoc slibuji. Slibuji, super, tak, takhle v téhle formě. S důvěrou v Boží pomoc slibuji. S důvěrou v Boží pomoc slibuji. I já s důvěrou v Boží pomoc slibuji. Slyšeli jsme? Krásný. Poprosím. Ani. Budu vyprošovat požehnání pro vaše děti. Drahá Aniko, nechť můžeš ve svém životě vyznávat tato slova. Hospodin je mé světlo i má spása. Koho bych se bála? Hospodin je záštita mého života. Koho bych se lekala? Nikoho by. Milost našeho Pána Ježíše Krista buď s tebou. Amen.
Drahá Anetko, ať Hospodin je tvůj ochránce. Ať Hospodin je ti stínem po pravici. Ve dne tě nezasáhne slunce ani za noci měsíc. Milost našeho Pána Ježíše Krista, buď s tebou. Hospodin tě chrání od všeho zlého. On chrání tvůj život. Hospodin bude chránit tvé vycházení a vcházení nyní i na věky. Amen. Z Boha se raduje naše srdce. My doufáme v jeho svaté jméno. Tvoje milosrdenství buď, Hospodine, s tebou, drahá Medo. Na tebe, Hospodine, s důvěrou čekáme. Amen. Drahá Adélko, ať ti Hospodin chrání od všeho zlého, ať chrání tvůj život. Hospodin bude chránit tvé vycházení a vcházení nyní i na věky. Milost našeho Pána Ježíše Krista, buď s tebou. Drahá Esterko, ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář, jako ty teď ke mně, a obdaří tě pokojem. Milost našeho Pána Ježíše Krista buď s tebou na věky. Amen. Drahá zlato, ať Hospodin je tvůj ochránce. Ať Hospodin je ti stínem po pravici. Ve dne tě nezasáhne slunce ani za noci měsíc. Milost našeho Pána Ježíše Krista buď s tebou. Hospodin tě chrání od všeho zlého. On ochrání tvůj život. Hospodin tě bude chránit při tvém vycházení i vcházení nyní i na věky. Amen. První chlapec. Drahý Krištofe, buď rozhodný a udatný. Sám Hospodin půjde před tebou, bude s tebou. Nenechá tě klesnout a neopustí tě. Neboj se a neděs. Milost Pána Ježíše Krista, buď s tebou. Amen. Myslím, že můžeme zatleskat.
chviličku vydržte. Já bych chtěl poprosit i o pár hlasitých modliteb ze sálu. Prosím, kdo můžete, povstaňte. Prošujeme, Hospodine, požehnání pro všechny narozené děti i pro všechny děti dříve narozené, pro všechny tvoje děti. Dej, Pane, ať se v našem shromáždění, v tomto sboru, tvé děti seznamují s tebou takový, jaký jsi doopravdy, tak, jak o tobě svědčí písmo, tak, jak jsi se nám, Pane, zjevil ve svém synu, Ježíši Kristu. Dej, Pane, ať při dnešních besídkách tak se děti můžou seznamovat s tebou. Žehnej všem učitelům, všem, co se dětem věnují. Žehnej rodičům, aby byli svým dětem vzorem, aby je vedli k tobě a ukazovali na tebe. Buď s námi, Hospodine, po všechny dny, nyní i na věky. Amen.